Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou CZ a dneska, přátelé, u v podstatě posledního videa z UK for Fun Tripu a u toho mnohými z vás asi nejočekávanějšího. Od chvíle, co na Instagramu nebo na Facebooku jste si všimli, že jdem na nějakou takovou cestu, tak jste se ptali, pro co vlastně jdem, to už asi víte. A v zápětí na to jste se začali houfně ptát na to, kolik to vlastně bude stát a jak to vlastně technicky vypadá a tak. Nicméně ta nejčastější vaše otázka byla za kolik? Kolik vás to celý stálo? Kolik stála nafta? Kolik stál trajekt? Kolik stálo auto? Kolik bude stát, až se bude prodávat? Jestli se bude prodávat? Bude na díly? Bude se přestavovat zprava doleva? Co s tím budeme dělat? Takže mám pro vás dneska velkou spoustu odpovědí. Část z nich, ty tvrdý data, ta tvrdá čísla vám prozradím dneska. Jediné, co vám neřeknu, tak je maloobchodní cena. Je to taky dáno tím, že ještě úplně nejsem jistý, jestli to budu prodávat, protože podle mě je to auto poměrně vzácný a současně taky tohleto tajemství, ten zdali jo a za kolik pokud, tak se dozvíte ve velkém videu, kde budeme ukazovat všechny fany, který máme a už ti, co koukáte na náš Instagram, už možná víte, že přibyl ještě jeden. Na tomhle kanále zase velmi brzo odstartuje ještě taková trošku menší série IT for Fun Trip, nebo IT Trip for Fun, to nevím, jak jsme pomenovali, nejsem si jistý. A ano, dovezli jsme ještě jednu, levostranou a z Itálie, ale na to si počkejte, nepředbíhejme. Teďko se pojďme podívat na anglickou cestu, na celý ten náklad za ní. Já tady pro vás zase to mám všechno takhle, že jo, posepisovaný na těch mých oblíbených hračkách elektronických a prozradím vám dneska skutečně to, co vás asi nejvíc zajímá. Takže první věc je cena samotného auta. Dám vám semka prostřihem, vydražil jsem ho na eBay. Vydražil jsem ho za 12,2 liber. Což asi víte, kdo jste koukali na všechny videa v tomhletom kanále, respektive na všechny videa z UK for Fun Tripu, tady vám je zkusím naskládat náhledové fotky, tak víte, že to takhle bylo, respektive už jsem vám to vlastně říkal a taky víte, jak jsem to platil. Platil jsem to v principu toto na dvakrát, 202 liber jsem poslal Nikovi dopředu na účet a 1000 liber jsem mu potom vezl v hotovosti, když jsme si to auto přebírali, až jsme si potvrdili, že je v tom stavu, v jakém bylo napsáno v aukci a tak. Takže celkový náklad 12,2 liber, už mnozí z vás víte kalkulačku, díváte se na aktuální kurzy nejlevnější směnáren a říkáte, kolik to stálo. Trošku vám do toho vstoupím, tou naší reálnou praxí. Jedna věc je, kolik to stojí liber, druhá věc, jaký je kurz aktuálně a třetí věc jsou bankovní poplatky a ještě čtvrtá věc, kurzový rozdíly v různých časech. Moje banka si bere podle mě neúplně málo peněz za zahraniční platbu a Nik si to ještě ke všemu vtipně přál udělat tak, abych mu poslal nejdřív 2 libry, aby jsme vyzkoumali, jestli prostě má správný IDčko svý banky, svůj IBAN a tyhle ty kódy. Takže já jsem mu poslal 2 libry, což je nějakých 64 korun a banka si vzala 220 k tomu, takže 3 kila a zbytek těch 200 liber zase plus další 220 korun poplatku. A zbytek z té částky do celkového součtu, který vám za chvíličku prozradím, tedy celkovou cenu samotného toho auta, udělal rozdíl ve směnárně, když jsem si měnil český peníze na tisíc liber. Takže auto samotný, to, co možná tady vidíte v pár ochutnávkových záběrech a to, co jste už částečně viděli v těch předchozích videích, tak stálo, přátelé, podržte se, 37 674 korun. Samotný auto. Takže kolik stálo auto, kde jsme ho vzali, to už víte. Teď mnoho z vás se ptalo na to, jak jsme se tam vlastně dostali a na cenu trajektu. Spousta z vás se ptalo, proč jsme nejeli po ose, proč jsme nezvolili jiný způsob. Buď to, že tam pošlem dopravce nějakýho, nebo že si proto zaletíme a pojedeme po ose, anebo ta třetí varianta, co jste viděli, znamená, že jsme vzali bavoráka, vlek a pelášili jsme do Anglie. Špeditéra jsme vyloučili rovnou, protože já jak pro sebe, tak pro naše zákazníky, než to auto fyzicky zaplatíme, tak ho vždycky chci vidět, abychom si potvrdili, jestli ten inzerovaný stav je takovej, jaký je ve skutečnosti, jestli nám prodávající třeba něco, ať už záměrně či nezáměrně, nezatajil. Ostatně
důvod, proč je tohle relevantní, jste viděli asi v seriálu Kupujeme Rapida, kdy jedna věc je, jak se to nějakým způsobem inzeruje a popíše, a druhá věc častokrát bývá ta smutná realita. A není to jenom o český inzerci s klasickými škodovkama, ale je to klidně o inzerci globální. V minulém videu, v minulém díle UK for Fun Trip, jste viděli takovou malinkou ochutnávku z naší návštěvy jednoho aukčního domu, kde třeba krásně na voze Peugeot a na jedné Alfince jste už viděli pár drobných nesrovnalostí, řekněme. Takže já vždycky to vozidlo chci vidět. Proto buď letět, nebo autem. No a teď, co se týče výběru těch dvou variant. Letadlo samo o sobě z Prahy do Londýna nestojí až tak moc peněz. Vtipné nicméně je, že tohle auto bylo v městě, kde se jmenuje Barnstaple, což je úplně západně od Londýna, vlastně na západní konec. Mrkněte se na mapě, já vám sem dám někam prostřih. Takže čísla tvrdá, vtipný fakt je, že autobus nebo přeprava dvou lidí z Londýna, z letiště do toho Barnsteplu by vlastně stáhla v součtu skoro to samý spolu s letenkou a přepravou nás třeba z Prostějova do Prahy na letiště a tak, by stála velice podobný peníze, jako když jsme se tam vydali trajekt auto a tak, nebo úplně podobný ne, ale limitně blízký tomu vzhledem k faktu, že to auto jsme neznali, úplně jsme nevěděli, v jaký je kondici a nechtěli jsme úplně riskovat. A vyplatilo se, protože on to teda, gentleman, který nám to prodával, on to naznačoval už v té aukci, že brzdy úplně nejsou v kondici a skutečně ne, že nejsou v kondici, oni jsou v havarijním stavu. Ke všemu to auto fakticky skoro nemá vejfuk. Takže já když vám to nastartuju, no to běží, to je fajn, až tady, možná to slyšíte. A tady vidíte možná ten výkřičník. Já jsem s tím teďka už tady v republice trošičku zkusil popojet kolem placu a představa, že jako reálně tímhletím autem jedeme nějakých 2100 km, tak byla jakoby, no, jsem rád, že jsme to udělali tak, jak jsme to udělali. Takže poučení pro vás, kdo tam chcete třeba do Anglie nebo kamkoliv letět úplně na divočáka nebo autobusovat se, vlakovat se libovolně, tak je to super nápad, je to hrozně punk idea. Mě samotně trochu mrzí, že jsme to takhle nemohli udělat, ale technický stav toho auta, i ten, který avizoval prodávající, i ten, který jsme reálně bohužel zjistili na místě, by s tím naprosto nebyl slučitelný a pro vás bacha. Když něco takového budete vymýšlet, na tohle si dejte majzla, ať vás to potom v té vaší rozvaze nezazdí. Takže proto auto, proto trajekt. Jak trajekt? Directferries.com. Webová služba, kde vlastně řeknete z jakého přístavu do jakého přístavu, který den, jestli zpáteční nebo jednosměrný tiket a jestli a co dělá velkou část té ceny, čím vlastně jedete. Počet lidí až tak roli úplně nehraje, my jsme měli dva, to jste viděli. A cenu utváří ten transportní objem, který zaberete na té lodi. My jsme jeli pětkovým bavorákem, to jste viděli, to si v tom systému, klidně si to zkuste vyklikat, to si v tom systému rovnou zvolíte. A taky jsme jeli s dlouhým vlekem, který má i nějakou výšku až potom naložený. Tohle to všechno jsou parametry, které utváří cenu toho trajektu. A vzhledem ke kurzovnímu přepočtu při té platbě, tak trajekt z Douvru, pardon, z Calais, z Francie do Douvru a potom z Douvru zpátky do Calais stál 7239 korun. Ubytování po té cestě, to jste taky viděli už v předchozím díle tohohle seriálu, v čem jsme to bydleli a že jsme spali po hotelích nebo placených službách pouze dvakrát, kde první den jsme si chvilku schrupli po cestě v autě, spali jsme až zpátka na sobotu. Jo, zpátka na sobotu, spali jsme v Belgii, ve velmi divokých podmínkách, kdo jste to neviděli, v popisku videa i link. A pak jsme spali ze soboty na neděli zase v Anglii a poslední den vlastně té naší cesty z neděle na pondělí, to už jsme byli někde uprostřed Francie, nebo na cestě domů ve Francii, tak to jsme si schrupli do stomila v autě, to byl velký bájem. Takže ubytování relativně levný, v součtu pro dvě osoby 4196 českých korun. Palivo, nafta samotná, Bavorák 530D, 6-stupňový automat, auták do roku tuším 2006, tuším snad po faceliftu je to vozidlo. Viděli jste, že jsme ujeli 4200 km nebo 197 nebo takhle něco, podle palubního počítače s průměrnou spotřebou 9,7 litru.
Nicméně reálně jsem za naftu zaplatil českých 14 321 za všechny ty kilometry, co v součtu vychází za samotné palivo, přátelé, nějaká 3,4 koruny na kilometr. Je to dáno i tím, že cena paliva se různí, jiná je trošičku ve Francii, jiná je v Belgii, jiná je v Česku, jiná je prostě po cestě. Takže ano, 3,4 koruny je náklad na samotný palivo. No a poslední tvrdá data, co vám dneska prozradím, tak jsou v podstatě ostatní náklady, říkejme. Je to pro dva lidi strava a kávičky na benzínkách a takovýhle věci, které vás udrží při životě, energy drinky a tyhle ty legrace, když jedete dlouhou cestu a skutečně potřebujete být za tím volantem ready. Pro dva lidi v podstatě za čtyřdenní cestu nás tohle celý stálo 7703 korun. Tohle to jsou čísla auto 37674, trajekt 7239, ubytko 4196 korun, palivo 14321 a jídlo 7703 korun. To jsou hrubé náklady, které v celkovém součtu, kde auto 37674 a náklady sami ostatní 33459 v součtu 71133 korun. V těchto 71 133 korunách, přátelé, není tam drobnost, jako je český dálniční poplatek. Není tam už ne taková drobnost, ale říkejme jako hezkou češtinu amortizace toho vozidla samého a vleku 4200 km. Kdo nějaký takový auto sedláte, tušíte, jaký tam jsou intervaly na oleje, tušíte, kolik ty oleje stojí, tušíte, jak to žere nebo nežere pneumatiky například a vůbec tušíte, co to znamená, když to auto používáte skutečně aktivně. A tenhle ten vůz v téhle cestě za 4 dny najel 4200 km. No a poslední položka, která tam není započtená v těch 71 tisících a nějakých drobných, tak je práce dvou lidí na 4 dny. Takže 71 133 korun je skutečně velmi, velmi hrubý náklad, nezapočtená cena lidské práce a vůbec nezapočtená cena té amortizace, té techniky, kterou jsme proto potřebovali, aby jsme tohleto auto mohli dostat až sem k vám do České republiky. Teď, co se s tím bude dít dál? Auto samotný sice funguje, jezdí a ukážu vám, já se to tady trochu přeskládám. Takže anglický techničák jako takovej, ten vám asi jako moc nic tuhle chvilku neřekne. Pod tímhle videem bude link na fotogalerii na Rajče, kde to je celý už zafocený to auto, ale a těch listin takových máme víc. A nejdůležitější je tato poslední, což je poslední emotičko, vlastně protokol z jejich poslední STKčky. Ke dnešku máme na budíku 108 332 mil. Takže máme tady jednak listiny mapující nějakou historii, ale taky víme, že technická tomuhle konkrétnímu autu končí 11.7.2019. Dneska je 29.5., takže 6. měsíc a kousek s tím můžeme legálně na cestu. Díky převozním značkám, který já mám, díky tomu, že to má platnou tamnější technickou, že od toho máme protokol. K tomu, aby to mohlo na cestu, schází Vejfuk, to jste slyšeli, a je potřeba dát minimálně dokupy brzdy. Já se pokusím tohleto všechno stihnout teďko do víkendu, máme to hrozně napjatý, takže vám to neslíbím, ale co vám slíbím, že se mnou můžete potkat na EC Homo, který se jede teďko o víkendu, kde Jirka Kubíček na 130 RS bude zase bojovat v rámci letošního šampionátu o další mistrovský titul. V závodech do vrchu samozřejmě. Takže kdo se mnou chcete vidět osobně, tak přijďte na EC Homo a možná je to asi takováhle šance, ale možná se tam dostanu právě tímhletím konkrétním autákem díky těm převozkám a tak, a jestli teda stihneme udělat na tom aspoň ty brzdy. Takže kdo byste to chtěli vidět osobně, přijďte. Kdo byste to auto chtěli vidět osobně potom, než bude na prodej, nebo jestli bude na prodej, nebo třeba jenom vyzkoušet, jak se jezdí tady v Evropě s pravostranou Feldou, tak zavolejte a něco vymyslíme. Do 11.7. budeme mít čas s tím legálně jezdit.
No a já teďka auto už je umytý, proto jsem mi takovej špinavý, to jste si asi všimli v tom videu. Já to teďka jdu složit ke skladu, jdu se věnovat další práci a hned jak mi to čas umožní, jak se vrháme na brzdy na tomhle autě, na ten vejfuk a ještě na pár drobností, aby se s tím dvoře zdělo, přehodíme světla, že z anglických na ty naše evropský. A já vám pak ještě natočím video o tom, jak se žije v provozu s takovýmhle autákem. Co teďka prozradím už, auto nebudu já, pokud, jestli si ho někdo od nás koupí a bude chtít, tak je to jeho věc, ale já ho nebudu v žádném případě přestavovat zprava doleva. Je to hlavně z toho důvodu, že Felicie Fun, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že jí bylo 4016 kusů, z čehož, respektive Felicie obecně, na Wikipedii jsem se našel 1 400 000, jich bylo vyrobeno, takhle něco, a Fanek jenom 4 016 nebo 12, takhle nějak, kde pravostraných, kde tohle je originál pravák, bylo z těch 4 000 snad jenom 612 kusů vyrobeno. Takže na počet vyrobených je tohleto velice pro mě vzácný auto, takže já ho určitě přestavovat nebudu a současně je možné, dá se to udělat, pravostranný auto jste schopni přihlásit do České republiky na české značky, na české papíry i s tím volantem napravo. Pokud k tomu dojde, tak já vám k tomu samozřejmě udělám takový videonávod. Nicméně auto se nebude dílovat, možná se bude prodávat a v žádném případě já ho nebudu přestavovat zleva doprava. Na to si všechno počkejte, vyjde to na tomhle kanále, takže si rozhodně dejte odběr, dejte si zvoneček, na to nezapomínat. Mrkněte na Facebooky, mrkněte na naše Instagramy, pište mi do komentářů pod tohleto video, jak se vám tato celá naše cesta líbila, jak se vám líbil ten celý videoseriál, protože to je pro kanál CestujKlasikou.cz velká novinka. A současně úplně na závěr potřebuji vám všem, přátelé, poděkovat, kdo na nás koukáte, protože před krátkou chvilkou tenhle ten kanál dovršil obrovský mety 10 000 odběratelů. Děkuju moc krát za podporu, moc nám to pomáhá pro vás ty videa natáčet, je to pro nás motivace, proč to vlastně dělat. A v předchozím díle tohohle seriálu, zase tady uvidíte link, jsem vám dal na vybranou, jaký typ speciálu za 10 000 odběratelů byste chtěli. Tak se tam mrkněte, pusťte si to, běžte hlasovat pod tamto video do komentářů. Tohle video sdílejte, pokud baví nebo by bavilo vaše přátele a pokud bavilo vás, dejte mu palec nahoru. Mějte se skvěle, cestujte klasikou, přijďte na CHOMO a těšte se na další videa. Zdarec!